pokoj a dobro. Myslíte si, že může být modlitba, která není modlitbou? Nebo že může člověk se utíkat do modlitby před Bohem? no, myslíte si, že může člověk se s někým bavit, aniž by se s tím člověkem bavil? Že může mluvením se schovávat před setkání s člověkem? No, je tak napadá taky groteskní situace, kdy třeba, kdy třeba přijde, schválně taková jo? třeba přijde manžel z práce a, a ta manželka prostě na, na něho spustí záplavu slov. On je unavený z práce. Jo? A teďka mi říká, no prosím tě, představ si ten můj šéf v té práci, no on prostě, on se byl on já, já nevím, no já jsem mu říkala, jako a on a tohle a teďka, a ona si snad ani nevšimla, že jako přišel její manžel z práce. že jo? Ona unavená vůbec nevnímá toho manžela. Ona je tak plná sebe. A teď na něj spustí lavinu svých nějakých něčeho. A, vůbec, jako, a, a teďka on jako. A, a on ne, nemůže se zbavit pocitu, že ona si vůbec nevšimla svého manžela. Ona, je, ona, si, ona jenom jako ho používá k tomu, aby vydala nějaký svý něco, co potřebuje, má objekt na který může vylejt nějaký svý, co potřebuje si říct. Jako jo. A dokonce třeba ještě jako ani, ani nezdílí, jenom, jenom prostě jako používá ho jako takový jako nástroj, jo, že jako kam, kam to vyleje, ty, to, co si potřebuje říct. Jo. A vůbec jakoby ani, ani nepotřebuje. Znáte to, že, že kdyby tam nebyl, tak u nás si ani nevšimne, že odešel, protože prostě, ona jenom prostě povídá, povídá, povídá. Jo. Jo. Takže, to vlastně není dialog, že jo? to není rozhovor, to není sdílení, to je jenom, že je eh, jako, jako nástroj na něco. No. Takhle někdy by se mohlo, takže to není jako sdílení, že jo? A, a takhle nějak by se mohlo stát, že by někdo si mohl z Pána Boha udělat takový svůj jakoby, eh, jako nástroj k tomu, že se vypovídám. Jo? Ale... Že vlastně nehledám vztah, že to neříkám někomu a že si jako udělám z Pána Boha takovou vrbu, ale ne ze srdce, že mu to neříkám. jo? A to ještě dokonce v této samomluvě si člověk může udělat takové, jako mě napadá takové jako virtuální bublinu, do které se schovávám před tím Pánem Bohem. Že to není, že bych roztrh srdce, že bych přišel k hospodinu, řekl, pane Bože, je mi úzko, je mi těžko, přicházím za tebou, vylejvám ti svoje srdce. Ale ne, já, já prostě přijdu a řeknu pánu, jakoby pánu Bohu, ale vlastně já třeba přijdu, a řeknu, no ty lidi jsou hrozný, prostě, jo, a pane Bože, prostě, hele, já se tady snažím, a ještě ti, já přijdu k pánu Bohu, a ještě mu vynadám, ještě si postěžuju na ty lidi, na všechno, jo, ještě se ospravedlním, jo. Ostatně, jak tam přichází před pána Boha ten, že ten farizej říká, pane bože, takhle třikrát denně se postím, odvádím všechny ty desátky, jo, taková virtuální bublina samozpravedlnosti, kde přijdu a řeknu, tak hale, jako dobrý ne, pane bože, ale modlím se, dělám tohle, ne jako tamhle ty, že jo, takže vlastně jako dobrý, no oni to ty lidi nechápou a ty to, pane bože, určitě chápeš, že jsem vlastně dobrý, schopný, parádane. Takže jako ještě, ještě, že ty to chápeš, pane Bože, že jsem vlastně nejlepší, že jo? Takže ti děkuju, že to aspoň ty to uznáváš, když oni to neuznávají, že jo? Jo, takže jsme se pěkně pomodlili, ty aspoň že ty to uznáváš na zdar, jo? A on si jako myslí, že se pomodlil, ale on se vlastně nepomodlil, on si jako v té své virtuální samomodlitbě vlastně sám sebe pochválil, ubezpečil v tom, že je vlastně nejlepší na světě a Vlastně se s Bohem vůbec nesetkal. On se do té své modlitby šel, šel ubezpečit, že je nejlepší, a, a vlastně se s Bohem vůbec nesetkal. Takže on se do té modlitby šel schovat před Bohem. Je to hrozný. jo. jo? Takže já jsem přesvědčený, že z to může stát, že někteří lidé mohou v těch náboženských aktivitách se schovávat před Bohem. <laughs> Jakože se do nějakých božních úkonů schovávají před živým Bohem. Stejně jako někteří lidé se možná do některých jakoby setkání s člověkem schovávají před setkáním s člověkem. Zkusme to promyslet. Ahoj.